Čus lidi, já vás vítám u dnešního short videa a dneska si řekneme, co a kdy co bude. Už jsem se rozhodl, že asi tak kolem tohoto týdne v pátek bude nový video a v neděli bude další nový video. V sobotu si dám takovou pauzu, abych se mohl na ten neděli video připravit. Takže tento týden v neděli nebo pardon, že jsem nemluvil, jsem se zamyslel. Takže v pátek bude video Matchmaster. Už se spravily všechny servery. A v neděli bude klasické bravko. Tak, aby se řeklo, co bude a nebude. Takže se můžete těšit. A děkuji moc za 385, už se blížíme ke 400 odběratelů, takže prosím dejte like, odběrat zvoneček a uvidíme se u dalšího short videa. Čau. A ještě to nekončí, jako jsem chtěl právě říct, že měl jsem přes 389 odběratelů, skoro přes 390, ale 4 lidi, nebo prostě YouTube smazalo 4 lidem prostě odběr, takže jestli máte pořád ode mě odběr nebo nemáte, tak ho tam vraťte. Moc by mi to pomohlo. A teď video končí právě teď a zatím čau, užijte zbytek dne.